neznamená jenom vidět, ale i být vidět, že jo, to je důležitá věc, ale Šimon, díky já za tvoji neuptuchající pomoc pro těhořický závodu, bez toho bychom nebyli vidět. Jsem nic takového ještě neviděl. No a to, co teď máme možnost vidět, to snad si nedokáže vymyslet ani krakonoš. Pozor, tam máme tam kozu normálně z pastvy utečenou. Ale máme tady problém v samotném závěru, tady je crash. Ojojoj. A červené vlajky. Červené vlajky. Červené vlajky. Ale pozor, to vypadá, že někde hoří. No to spíš hoří některý motocykl.